Zástupcům koalice Spolu dochází trpělivost a chtějí urychlit sestavování nové rady v Praze. Pirátům dali týdenní lhůtu na rozhodnutí, zda půjdou do koalice sestavené z vládních stran nebo do opozice. Mezitím podle koalice Spolu, ale i podle politologů, dělá dosluhující rada města vedená primátorem Hřibem kroky, které už jí nepřísluší. Od komunálních voleb uběhlo už 48 dní. Pražský magistrát ale stále nemá vedení. Radní, kteří skoro dva měsíce přesluhují, mezitím vydávají další rozhodnutí. To se nelíbí řadě expertů ani politiků. Řada těch lidí už nebude v té budoucí radě, takže by se asi nemělo úplně přijímat zásadní rozhodnutí. Samozřejmě je to legální. V momentě, dokud není zvolena nová městská rada, no tak samozřejmě ta stávající rada může činit ty kroky. Nicméně otázka je pak nějaké, řekněme, politické legitimity, nějaké, řekněme, politické kultury. To, že protahuje se jednání, nemůže být důvodem k tomu, aby vláda, která nemá mandát z voleb, v tomto případě městská vláda, dále činila kroky, které jsou dlouhodobé, koncepční, anebo dokonce se v nich rozhoduje o penězích daňových poplatníků. Řeč je například o zrušení pronájmu břehu Vltavy paroplavební společnosti, o čemž rozhodla dosluhující rada města měsíc po volbách. Radní měli rozhodovat také například o revitalizaci Prahy 5 nebo o projektech v Praze 6. Já si myslím, že by měli v podstatě se omezit na chod toho města, nerozhodovat o zásadních strategických a finančních záležitostech. Podle dosluhujícího primátora Zdeňka Hřiba nastavilo nové zvolené zastupitelstvo pravidla, podle kterých se stará rada řídí. Navíc ve čtvrtek zvolilo nové výbory, kontrolní, finanční a školský. Ta pravidla jsou nastavená tak, že pokud se ta záležitost týká peněz, tak má jít nejdřív k projednání do finančního výboru a pokud se jedná majetkových transakcí, tak má jít nejprve do kontrolního výboru. Snažíme se to dodržovat, zatím se zdá, že by to mělo fungovat. Zastupitelstvo tady má řadu různých možností a ty kompetence rady nejsou úplně bezbřehé. Já se nedomnívám, že bychom se měli znepokojovat. Já si myslím, že by to měli nechat na novou radu, je po volbách, ne? Pořádku to v žádném případě. Podě na něj, to je jasný. Asi by to tak být nemělo, ale my s tím teďko v tuhle chvíli asi nic moc neuděláme. Podle některých odborníků se radní snaží vydáváním podobných rozhodnutí vytvořit hlavně tlak na koalici Spolu a mít tak snazší cestu k dohodě. Jan Mareš, Televize Nova. A teď je s námi ve vysílání poslanec a pražský zastupitel za hnutí ANO Patrik Nacher. Dobrý večer. Pane poslanče, pražský magistrát ani dva měsíce po volbách nemá vedení. Přesto dosluhující radní stále rozhodují o změnách v hlavním městě. Je to podle vás v pořádku? Já jsem od začátku řekl, že to je legální, ale není to legitimní. Prostě ta rada má dělat jenom rozhodnutí, která udržují ten chod, udržují radnici, udržují to město, ale nemají dělat nějaké koncepční rozhodnutí, nemají dělat nějaké věci, které tam jsou stejně několik let, nemají dělat věci, které potom budou, jaksi, za které pak budou zodpovědní ta další rada, další vedení města. A v tomto duchu jsem také poslal dopis panu primátorovi a radním a výsledkem toho bylo, že na té jedné pondělní radě, tuším před 14 dny, rada schválila téměř rekordní počet tisků i přes tyhle výzvy vlastně všech, nejenom opozice, ale i řekněme bývalých politiků a všech, že to prostě tohle je nelegitimní, oni nemají ten politický mandát a dokonce 3 z těch 11 nejenže už nejsou nebo nebudou radní, ale nejsou dokonce ani zvolenými zastupiteli. Pojďme k budoucnosti. Kdy si myslíte, že se dočkáme, hlavně Pražané, tedy nové koalice na pražském magistrátu? A případně, jak bude vypadat taková koalice? To je těžko posuzovat. Tak mělo by to být, ta koalice by se měly dávat dohromady na základě obsahu na straně jedné a na straně druhé na základě nějakých personálních vztahů. Tam musí být elementární důvěra mezi těmi lidmi, jinak to prostě nebude fungovat, i kdyby obsahově se třeba shodli. To tady za mě evidentně není. Ta primárně se tady snaží vytvořit koalice na základě vládního půdorysu, což není ani obsah, ani personální nějaké souznění. Já to respektuji, dovedu si empaticky představit, že kdybych já byl v té pozici, že by ten tlak na mě z celostátní úrovně byl třeba podobný nebo trochu menší, protože Praha je více celostát než komunál, jak se ukazuje, protože rozumím. Na městských částech normálně v koalici jsme, ale tudíž o to je to složitější. Ano, to je ta odpověď na tu vaši otázku. Je to složitější. Omlouvám se, že vám skáču do řeči, ale vlastně jsem se chtěl zeptat na to, jestli je i ve hře
varianta koalice Spolu hnutí ANO nebo menšinová rada koalice Spolu s podporou ANO? Ano, my jsme právě, já jsem 6 týdnů trpělivě čekal, náš klub trpělivě čekal a my jsme po 6 týdnech nabídli vítězné koalici Spolu, že dočasně bychom je podporovali jako menšinovou radu a za tu dočasnost, za ten časový úsek by se jednak vytvořil prostor pro to domluvit tu klasickou koalici a jednak už by vládli politici, kteří prošli těmi volbami v roce 2022. Což teďka vlastně není. Jestli se to 24. listopadu nepodaří, tak už to bude více než 2 měsíce, kdy vlastně ve vedení města budou lidé, kteří byli zvoleni v roce 2018. Tak pane poslanče, děkujeme za váš čas a přejeme vám hezký večer. Děkuji, pěkný večer.